running from the shadow, lost in the night. Gotta be brave and have no fear. Fighting for the fire, wait for the light. Gotta be brave, cause I need you here. In the darkness, I will find you. Ukázali jsme vám krásy Jabloního. Ukázali jsme vám tenhle nádherný suchý vrch. Mimochodem nevím, proč se mu říká suchý, protože sem suchý určitě člověk nevyjede. Ale při cestování má člověk spoustu přátel. Já jsem jednoho z nich potkal. Vedle sebe mám Otu Lenharta. Ahoj Oto. Ahoj, ahoj. Ty máš pro nás asi ještě jedno místo, kam bychom dneska mohli dojet a který stojí za to vidět, viď? Určitě mám. Jsme v Orlických horách. A když jsme v Orlických horách, tak nemůžeme minout Orlickou chatu. Orlická chata je kousíček od Zemské brány, což je vlastně vstup do Orlických hor. Je tam nádherně, sucho tam určitě není, teče tam divoká řeka, jsou tam krásné skály, absolutní sportovní vyžití a na Orlickou chatu vás všechny srdečně zvu. Super, my moc děkujeme. O sportování je celý tenhle pořad. Takže pokud chcete, vemte kola a je to krásný trail směrem na Matkov. My si to dneska asi trošku zkrátíme, ať ušetříme čas, ale Orlickou chatu vám teď jdeme ukázat.